Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u tohohle videa. Dneska si řekneme pubertácký hlášky dvojku. A samozřejmě jako minule i mi teď pomůže tato učená kniha, kde jsou naprosto všechny informace, které k životu potřebujete. Lysohlávek. Muž s pleší. Plešatý chlápek. Muž bez vlasů. Teta Irma. Menstruace, měsíčky, krámy. Mít jahody. Okamurovat. Rádoby fundovaně se vyjadřovat k jakémukoliv tématu. Tlak vagínou. Chování, kdy je žena přesvědčena, že dosáhne svého jenom proto, protože je majitelkou vagíny. Mrcasit se. Postávat, okounět, zdržovat se, loudat se, opozdit se s něčím. Třeba s domácím úkolem, vole. Běž ho napsat. Nečum na to video a běž napsat domácá. Svlečna. Dívka nebo slečna, která se nechává ráda chodit nahá, nebo se ráda sléká. Nebo dívka, která by stala za slečí. Love you so. Bílý sex. Večerní výdání ledničky. Čistit trubky. Jednorázový sex ze zdravotních důvodů. Nejlépe s kamarádkou a bez vážných závazků. Babicovat. Vařit z nejrůznějších náhražek surovin, který sníží estetickou i chuťovou hodnotu pokrmu. Například vyměnit hovězí svíčkovou za telecí párky, nízkotušnou smetanu za mlíko, anebo mlíko za vodu. Ty vole, na poprvý, vole, kdo je dobrý, vole? No, tak nikdo, ale dobře. No. Raptor. Důchodce hrnoucí se ke zlevněnému zboží. V některém z hypermarketu. Velociraptor. Důchodce obrněný vozíkem. Orange Gután. Papaláš sociální demokracie nebo nadutý socan. Neplatí to samozřejmě o všech členech ČSSD, ale spíše o těch, kteří jsou tam nahoře. Leštěnka. Ošklivá dívka, která se svůj vzhled snaží neúspěšně zakrýt kosmetikou, opak roštěnky nebo auto kopené z druhé ruky, které ovšem vypadá jako nové. Recyklopat. Člověk, který je posedlý tříděním odpadu a až militantně bojující proti těm, kteří netřídí. Svým chováním připomíná psychopata. Rákosníček. Asiat pracující na tržnici nebo ve vietnamské večerce. Jebka. Nekvalitní věc, zmetek. Babišovat. Hromadit majetek. Čípan. Lidé, kteří na všem šetří každý halíř. Všechno jim přijde drahý a zbytečný. Z anglického slova cheap. Levný. A drandit Karla. Masturbovat, onanovat a provozovat autoerotiku. Chci ti poděkovat, že jsi zkouknul tohle video. V popisku bude první díl pubertáckých hlášek. A koukni se na Steak Studio na Facebook. Koukni se tam na ten Facebook. Koukni. Jsou tam zajímavé informace, co se dozvíš. Tak? A samozřejmě můžeš i na další odkazy. Mějte se každopádně hezky a ahoj, motherfuckers! Jop. Konec. Titulky budou... Ne? Tak... Já vím. Hvězdnatý baldachín!